co pak to tu máme? Tady si musíte dávat pozor, kam šlapete. A když už vás tu máme, tak se pojďte podívat, jak to tady vypadá. Ale moc dlouho mi tu nezůstávejte. Hlavní cesta vede ke Slavínu. Honem, honem. Tak tady to je Slavín. To vymyslel Palacký, že se to tady postaví, jo? První, kde je tady pohřbený, je Zér. Někde tady ho uvidíte určitě napsanýho. Na přední straně Slavína jsou umístěny 3 mramorové desky. Jsme na prvních 15 pohřbených. Slavín, společná hrobka národních velikánů. Hrobka Slavín symbolizuje celé toto svaté pole, kde mezi tisíci těch, kdož věnovali svůj život rodině, řemeslu, úřadu a službě nejbližším spoluobčanům, odpočívají i stovky lidí, kteří vynikli nad své okolí svou záslužnou činností pro celou společnost, pro národ a vlast, ve všech oborech kultury, vědy a hospodářství, v duchovní službě, v tělesné kultuře, ve správě veřejných věcí, politice i ženy a muži zapsaní do naší paměti svým osudem obětí válek a perzekucí. Nad jejich hroby se zvedá architektura Slavína jako společný pomník těch, bez jejich přínosu by přítomnost našeho národa neměla svou současnou tvář, úroveň kultury a vzdělanosti. Členkou vystavět společnou hrobku přišel spolek Svatobor. Bylo to v roce 1862. Slavín byl postaven v letech 1889 až 1893 podle návrhu architekta Antonína Víla. Vyšehradský hřbitov je jednou z dominantních součástí národní kulturní památky Vyšehrad. Je zde mimořádné soustředění hrobů význačných osobností, jež se ve své době zasloužili o rozvoj české kultury, vzdělanosti, národního sebeurčení, státní samostatnosti. Hřbitov zde stál již v roce 1260. Svou dnešní podobu získal v roce 1869 a patří k nejvýznamnějším pražským hřbitovům. Má rozlohu 1,81 hektaru. Ze starého vyšehradského hřbitova z roku 1660 vzniklo z podnětu proboštá Václava Štulce a Mikuláše Karlacha v 70. letech 19. století vyšehradské národní pohřebiště. První náhrobky vytvořil mistr Barbitius, na nějž v roce 1891 až 1908 navázal Antonín Víl. Dnes je na hřbitově pochováno přes 600 významných osobností české národní kultury. Hřbitov je majetkem města. Polovinu obvodu hřbitova obepnuli novorenesanční arkády s výstavnými hrobkami, které byly postaveny podle italského vzoru. Křížovou klenbu malbami zdobených arkád nesou toskánské sloupy z pískovce, které navrhl Antonín Víhlo. Pojďte. Ladislav Šalom vytvořil bustu skladatele na hrobě Antonína Dvořáka s motivem smuteční vrby a harfy. Dále tu máme pohřbeného i skladatele Bedřicha Smetanu. Hrob Boženy Němcové zdobí autorčina reliefní podobizna v bronzovém oválném medailonu a reliefní výjezd babičky od sochaře Tomáši Sejdana a medailéra Václava Sejdana, upravený ve spolupráci s Josefem Václavem Myslbekem. Jan Neruda si nepřál odpočívat ve Slavíně, proto má podle svého přání a především zásluhou své hospodyně hrob pod širým nebem, až měl být jako první pohřben do Slavína. Karel Čapek a jeho žena Olga mají náhrobek ve tvaru božích muk s otevřenou knihou a znakem Československé republiky, který zde ku podivu vydržel po celý protektorát. Na jejich hrobě je malá mistička, aby z ní mohli ptáci pít. Na pomníku Vítězslava Nezvala a jeho syna Roberta, tragicky zahynuvšího před otcem, je portrétní hlava básníka, kterou stvárnil sochař Otakar Švec.
Ze spisovatelů bychom dále mohli jmenovat například Aloise Jiráska a Karla Hynka Máchu, který sem byl přenesen těsně před začátkem druhé světové války z Litoměřic. Lékař a fyziolog svatého jména Jan Evangelista Purkyně má na hrobě na vrcholu pylonu postaveného rovněž svatoborem latinské motto své buněčné teorie. Vše živé pochází z vejce, je zde i jeho osobní heslo. Pokud a kde Bůh žíti povelí, buď věřen Bohu vlasti příteli. Ze sportovců bych snad neměl opomenout Josefa Bicana. První pomník byl postaven nad hrobem Václava Hanky, knihovníka, spisovatele a archiváře. Tady je.